Vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal na 21. zasedání zastupitelstva městské části Brno-Černovice v netradičních prostorách tentokrát. Konstatuji, že zastupitelstvo je usnášení schopné, v tuto chvíli je přítomno 18 zastupitelů. Omluven z dnešního jednání je pan zastupitel Laška a pravděpodobně i pan zastupitel Houdek, alespoň podle tedy SMS zprávy, kterou jsem obdržel. Návrh programu jste obdrželi, ještě předtím samozřejmě konstatuji nebo upozorňuji, že toto zasedání, nebo respektive z tohoto zasedání je pořizován zvukový a obrazový záznam, který bude posléze zveřejněn na webových stránkách městské části. Zapisovatelkou jmenuji paní Blanku Jankovou, sčítatelem pana inženýra Vlastimila Kalouska. Přecházíme do bodu číslo 2, kterým je schválení programu. Návrh programu jste obdrželi na svolávačce. Táží se, zda má někdo návrh na změnu nebo doplnění programu. Pokud tomu tak není, hlasovali bychom o navrženém programu tak, jak byl uveden. Kdo je prosím pro? Děkuji. Je někdo proti? Zdržel se? Není tomu tak. 18 hlasy byl program schválen. Přecházíme k bodu číslo 3, schválení ověřovatelů zápisu. Zde poprosím opět návrhy na 3 ověřovatele. Paní místostarostka Porkešová. Já navrhuji kolegyně Dášku Kousalovou. Kolegyně Kousalová souhlasí. Souhlasí. Děkuji. Paní místostarostka Pitová. Pana Kubíka. Pan Kubík souhlasí. Děkuji. Paní doktorka Slavíčková. Pane a pana Aleše Vrána. Pan Vrána souhlasí. Ano. Děkuji. Takže máme zde návrhy na ověřovatele kolegyně Kousalová, kolega Kubík a kolega Vrána. Kdo je pro? Děkuji. Je někdo proti? Zdržel se? Není tomu tak. 18 hlasy bylo schváleno. Bod číslo 4, kontrola úkolů. Dotazy tam asi není tentokrát co. Takže návrh usnesení zastupitelstvo bere na vědomí. Kdo je pro? Děkuji. Proti? Zdržel se? Nikdo. 18 hlasy bylo usnesení schváleno. Bod číslo 5. Zápis 27. schůze kontrolního výboru zastupitelstva městské části Brno-Černovice ze dne 6.6.2018. Dotazy? Pan předseda kontrolního výboru. Já bych chtěl, vážené zastupitelky, říct, že kontrolní výbor ještě dá pokračky jednání vydávacího posloučení na posloučení zasedání. Máme, že se ještě překonujeme do září. Děkuji. Já bych chtěl z pozice starosty poděkovat panu předsedovi i ostatním členům kontrolního výboru za jejich práci v celém volebním období. Pokud k tomu nejsou další dotazy, tak návrh usnesení je, že zastupitelstvo bere na vědomí tento zápis. Kdo je pro? Děkuji. Proti? Zdržel se? Nikdo. Bylo schváleno 19 hlasy. Konstatuji, že v tuto chvíli přítomno 19 členů zastupitelstva. Bod číslo 6, zápis 28. schůze finančního výboru zastupitelstva městské části Brno-Černovice ze dne 13.8.2018. Dotazy paní předsedkyně finančního výboru. Body, které jsme probírali na poslední finanční výboru, budou následující body zastupitelstva. Já bych chtěla jenom připomenout, že do 15. září je termín pro podávání žádostí na dotace, takže žádám všechny spolky, kteří chtějí žádat, aby tento termín dodrželi. Finanční výbor se v tomto volebním období asi ještě jednou potká, a to koncem září. Řekli jsme si, že děláme hrubé verzi nástřel rozpočtu na příští rok. Říkám hrubé verzi, protože neznáme v současné době, jaké budou postoupené příjmy z města, to budeme vědět až na začátku nebo polovině listopadu, takže rozpočet už připravovat nebudeme a necháme to na novém zastupitelstvu. Tím bych také chtěla poděkovat všem členům finančního výboru,
za dobrou spolupráci a konstruktivní jednání. Děkuji i já, děkuji stejně jako u kontrolního výboru, i já děkuji paní předsedkyni všem členům finančního výboru za jejich práci v tomto volebním období. Pokud k bodu 6 nejsou další dotazy, tak opět návrh usnesení zastupitelstvo bere na vědomí. Kdo je pro? Děkuji. Proti? Zdržel se? Nikdo. 19 hlasy bylo usnesení přijato. Bod číslo 7, střednědobý výhled rozpočtu městské části Brno-Černovice na období 2020 až 2024. Dotazy? Kolegyně Wildmannová. Já bych jenom ke střednědobému výhledu chtěla říci, určitě jste si ho prostudovali, je to až do roku 2024. Pokud jste si to srovnávali s minulým rokem, kdy jsme dělali střednědobý výhled, tak tam chybí určité řádky a to řádky 20 až 23, kde nejsou uvedena čísla žádná. Je to tím, že jsme všechny úvěry, které jsme měli, už splatili, takže proto tam nejsou uvedena. My v současné době pouze splácíme půjčky z FRB a SFDB, které jako jedna z nejlepších městských částí v Brně čerpáme, ale náš rozpočet není zatížen žádnými splátkami úvěrů. Děkuji. Pokud k tomu kolega Smrček. Děkuji za slovo. Já bych jenom velice stručně tady v podstatě usnesení ve schvalujeme ten střednědobý plán do roku 2024. Já ten plán ekonomického rozvoje tak, že patrně z největší pravděpodobnosti se stávající koalice asi nedohodla na nějakých prioritách, které by vysloveně chtěla v tom rozpočtu akcentovat a chtěla ho nějakým způsobem podpořit, protože čísla jsou tam v podstatě každý rok stejná. Takže myslím, že paní doktorku Wildmannovou jako doktorku ekonomie si myslím, že asi nějak nemůže těšit, že v podstatě předkládá takovýhle v podstatě rozpočet. Já to chápu tak, že patrně jsme nedosáhli dohody ohledně nějakých priorit a třeba jednou to budeme cestovat spolu a něco tam, nějaké priority tam zvedneme. Děkuji. Kolega Vrána. Já bych chtěl poděkovat velmi vůči sám kreslo s platit veškeré záložky, které máme a tohle říkat. Díky. Kolegyně Vrmanová. Já bych jenom popřála české ekonomice, aby ten vzrůstající trend, který je dneska na stole, to znamená, že ekonomika je v dobré kondici, aby to takto pokračovalo, protože pokud bude v dobré kondici, tak se to samozřejmě projeví i na příjmech, nejen tedy státního rozpočtu, ale samozřejmě i těch municipálních rozpočtů tam také patříme. Takže to bych si velmi přála, potom můžeme navyšovat nebo mít právě ty priority, hlavně co se týká investic. Děkuji. Takže dovolím si nechat hlasovat o návrhu usnesení k bodu číslo 7. Kdo je prosím pro? Děkuji. Kdo je proti? Nikdo. Kdo se zdržel? Pět. 14 pro, nikdo proti, 5 se zdrželo, usnesení bylo přijato. Bod číslo 8, rozpočtové opatření číslo Z4/2018. Dotazy? Pokud nejsou, budeme hlasovat o navržených usneseních. Kdo je pro? Děkuji. Proti? Zdržel se? Nikdo. 19 hlasy bylo usnesení přijato. Bod číslo 9. Prominutí příslušenství dluhu na vyúčtování energie a služeb za rok 2012, bytu číslo 4, Karbulova 27. Dotazy? Nejsou, takže budeme hlasovat o navrženém usnesení. Kdo je prosím pro? Děkuji. Proti? Zdržel se? Nikdo. 19 hlasy bylo usnesení přijato. Bod číslo 10. Vyjádření k nabytí pozemků parcelní číslo 1323/50, 1323/63, 1323/67, 1323/112 Ševka u Černovice do vlastnictví statutárního města Brna. Dotazy? Budeme hlasovat o navrženém
usnesení, kdo je prosím pro? Děkuji, proti, zdržel se, nikdo, 19 hlasů bylo usnesení přijato. Bod číslo 11. Vyjádření k využití předkupního práva ke stavbě na pozemku parcelní číslo 2092/7 v KU Černovice. Dotazy? Dávám hlasovat o navrženém usnesení. Kdo je pro? Děkuji. Proti? Zdržel se? Nikdo. 19 hlasů bylo usnesení přijato. Bod číslo 12. Návrh obecně závazné vyhlášky statutárního města Brna o místních poplatcích v platném znění. Dotazy? Kdo je tedy pro navržené usnesení? Děkuji. Proti? Zdržel se? Nikdo. 19 hlasy bylo usnesení přijato. A jsme v bodě číslo 13. Dotazy, podněty a připomínky. Já si své slovo nechám na závěr, takže teď dávám prostor vám, zastupitelům, pokud chcete do tohoto bodu něco. Jinak samozřejmě ještě než, sice jsem to s kterými z vás jsem se viděl, tak jsem to avizoval, po skončení zasedání zastupitelstva, jenom pozorně, že tady bude následovat ještě taková jedna vysvětlovací prezentace a poté jste všichni zváni na večeři nebo brzkou večeři, nebo jak to nazvat, takže určitě bude prostor ještě k neformálnímu popovídání, ale samozřejmě teď je prostor ještě v rámci oficiálního zasedání zastupitelstva, pokud někdo máte tedy něco do bodu, dotazy, podněty a připomínky. Paní doktorka Slavičková. Mám jeden dotaz, jedná se o navržený pomocný sklad na ulici Burgenbrvy. Já bych chtěla vědět, jestli jsou stanoveny nějaké náklady na pořízení tohoto skladu, zda je navrženo, jakým způsobem bude nakládáno nebo jak bude provozováno tento sklad a vůbec nějaký systém údržby, kdo bude moct používat to ovoce nebo vůbec jaká je koncepce tohoto skladu, protože jako z osobních důvodů myslím, že to je jakoby na udržování velký problém, už tady některý ovocný stromy v dolním sídlišti byly vysázeny už v roce 1950, nebo jak se stavilo sídliště a v podstatě to činilo jako nároky těch lidí, kteří se podíleli na výstavě na to ovoce, takže to tam docházelo, to bylo různým činím. Za další, kdo bude to ovoce jakým způsobem ušetřovat, skladovat, jak se bude prostě tady starat péče o stromy. Druhý dotaz je na herní prvek, který byl instalován v parku před Schenkem, hostincem, protože si chci zeptat, jaký byly náklady na to pořízení a nemyslím si, že to je vhodné místo, protože v podstatě tam to zvyšuje víceméně potenciální uživatelé jsou návštěvníci hostince, možná i jejich děti, které se tam pohybou a ještě děti z různých lokalit vyčleněny. A je tam velká stížnost od obyvatel, který bydlí v blízkosti, že v podstatě je tam hluk do večerních hodin a myslím si, že ten herní prvek zrovna nesouvisí s nějakým hostincem. A třetí můj dotaz je, teď tady byly různé akce, proběhlo tady velký léto, například, kdo je pořadatelem této akce, jestli je to městská část a kdo se podílel na financování. Děkuji, takže poprosím paní kolegyni Kortyšovou. Já určitě odpovím, protože všechny tři otázky nebo vaše podněty směřují spíš k mému rezortu. I to Černovické babí léto, tak když začnu tou první. Co se týká městského ovocného sadu, tak já budu odpovídat postupně. Já teď odpovím na první váš podnět, co se týká městského ovocného sadu. Městský ovocný sad je možné, že už příští rok je realizovatelný, abyste věděli proč a jak k tomu došlo z důvodu toho, že na veřejných jednání s obyvateli z Turgenjevové ulice, sídliště, byly zneseny neustále dotazy o tom,
proč jim vlastně firma, která tam postavila dům obytný, tak vykácela zeleň a víme moc dobře, že ta zeleň patří soukromníkovi, takže my jsme to nemohli nějak ovlivnit, ale jako kompenzaci toho ze všech jednání z pozice města Brna zešel návrh, že na pozemku města, který je vedle sídliště, by mohl být sad. Vzhledem k tomu, že to je zemědělský půdní fond, tak tam je jasný daný strategické místo, jenom které dovolí výsadbu ovocných stromů. Proto tam nemůže být třeba zeleň jiného charakteru, jako třeba lesopark, jestli víte se ve Starých Černovicích, jak jsme vybudovali. Takže my jsme se museli držet těchto parametrů. Nechali jsme vypracovat studii od architekta, který nám sám navrhlo sídliště neboli sdružení, Turbeňovová se nazývá, takže my jsme spolupracovali i s nimi, hlavně s veřejností a na základě toho veřejného projednání návrhu vzniklo požadavek na, i když název má městský ovocný sad, na stromy charakteru ořechu a mandloní. Vzhledem k tomu, že investice podle předběžné studie je kolem 1 600 000, tak my o tomto víme a hledáme i možnosti financování. Jednou možností financování je společnost, která má povinnost náhradní výsadby na místě území Černovic, tak by ta investici zafinancovala. Ale my, abyste věděli, že 12. příští týden máme setkání i s firmou, která tam má výstavbu obytného domu s garážovým stáním a ještě se musíme dohodnout na cestě, která vlastně bude následovat po chodníku, vedle chodníku, který by vedl do toho parkovacího místa. Takže všechno se teď řeší. I s tou údržbou tady bych trochu se zastavila, protože údržba je nutná i v tomto ohledu, protože my jsme požádali o svěření pozemku, kde by mohla být nová výsadba toho ovocného sadu. Teď probíhá na magistrátě jednání s firmou, která má pronájmout tento pozemek a obstarává to na zemědělskou plodinou, takže má tam zasazeno nějaké plodiny zemědělské, takže tam skončí to období, kdy oni sklidí a potom to město převede k nám. My 2000, nám se jedná o 2000 metrů současně, které bychom vybudovali a zbývající část by byla městská část pronajímala tomu zemědělskému soukromníkovi, takže to všechno máme s městem ošetřené. Tam jde jenom o tu cestu, údržbu a v současné době s panem starostou řešíme, jestli víte, že ve městě nám chtějí svěřit silniční zeleň, takže my s panem starostou z důvodu toho, že údržba zeleně tady nefunguje, jak víme už delší dobu a nedokážeme to prostě napravit, takže jsme shodli na tom, že v září vypovíme této firmě smlouvu a zajistíme nové výběrové řízení, kde bude i podmínky jiné a budou i podmínky k té silniční zelení. Takže tyto kroky děláme k tomu. Firma se snaží nám vyhovět, třeba konkrétně pracovník pan Stonáček z firmy, která mu uklízí, tak ten je velmi šikovný, to nemůžu říct, že by firma nefungovala, ale opravdu ta nadnárodní firma prostě nemá dostatek pracovníků za ty ceny. Nabízím asi menší ceny, proto nemá dostatek pracovníků. Nejsme spokojeni, vypovídáme. Další bod byl, teď prvek ušenku. Prvek ušenku. Proč je tam prvek ušenku a kdo ho financoval, tak financování šlo z rámcové smlouvy, co máme uzavřenou už 2 roky s jednou firmou místní, která byla vysoutěžená, takže to financování šlo v rámci té rámcové smlouvy a požadavek vznikl od občanů právě z podního sídliště. Ne, já vím o těch problémech, co tam je, protože bylo letní období, v letním období se schází občané tam někteří i s dětmi, není to jenom o tom, že by tam vyřvávali, rušili noční klid někteří, ale jsou to rodiny a na to jsem několikrát upozorňovala i majitele restaurace, aby zavčasu to napravili. Teď v současné době jsem mluvila i s těma, co si stěžovali, takže ví o tom, proč je tam ten herní prvek. Požadavek vznikl na základě popudu právě těch, jestli to znáte, to znáte moc dobře, jak to tam chodí, že sedí po schodech všichni, i děti mají kolem sebe, nemají si kde hrát
a chodí na strom, který je v parku a opravdu je to jediná restaurace, bohužel v okolí, kam oni se v létě chodí lidi občerstvovat. Je tam pizza. Ale podpora v podstatě místního podnikatele? Není. Je to jenom k tomu, abych uvedla ty lavky, co tam jsou v parku, tak jsou z lesů města Brna a městská část za to nedala ani korunu, takže je to prostě na tom. Já jsem řekla, pokud ten trvání rušení nočního klidu bude, nechám ty lavky odvést třeba do lesoparku. Takže to prostě je v řízení a ví moc dobře, jak se mají chovat občané. A je to na té restauraci, jak si to utiší nebo ne. Já samozřejmě respektuju klid a udržování nočního klidu, protože tam sama bydlím a několikrát jsem byla toho svědek, takže vím o těch problémech. A pokud to tak bude dál, tak oni o tom budou upozorněni, takže lavky budou odvezeny a herní prvek se odstraní a nainstaluje se někam na jiné vhodné místo. Je to požadavek občanů, respektovalo se, není to výmysl nás zastupitelů. Třetí bod se týkal Babí léto, Černovické Babí léto, pořadatelem byl hostinec Slunečnice. Já se i partneři, co spolupracují s hostincem Slunečnice, mě oslovili, že tady to pořádání je v rámci jako spíš osobní záležitosti, není to ani politická, nebyla záležitost ani městské části, městská část na to nedala ani korunu. Takže jestli vám to takhle stačí. Tak. Děkuji. Kolega Vrána. Já bych teda se řekl, že mě to na první projekt se tam líbí ty lavečky, protože jsem tam viděl třeba tam cíle, že zákaz přijímčí do 22. hodine. Je to na tom, aby se to prostě pokřevalo a o toho zde máme městskou policii, která se tady může zavolat. Ale chtěl jsem se spíše zeptat, jak v Bazeleně není byla dostatečně udržována, jestli jsme nějakým způsobem napadli tu smlouvu, co se týče plnění, jestli jsme snížili ty části, které se jim vyhradí, nebo konkrétně vyšlo, to je neplnění té smlouvy nebo nedostatečný počet personál, který by se nás stál na naší straně. Jestli už to dělám mohu, protože to je z mého rezortu. Vím o tom, my jsme několikrát jednali s firmou na základě toho, než bychom jim snížili, tak nám děl kompenzovali i jiné záležitosti, že nám sekali prostě nad rámec. I pan Jirku, tady vedoucí odboru životního prostředí, ví, že nám sekali víckrát trávu, takže my jsme se domluvili tímto způsobem, aby jsme to vykompenzovali. A teď v současné době, když budeme vypovídat smlouvu, je to na zvážení, jestli bychom jim dávali sankce, ale my bychom rádi co nejdříve vypověděli a nastavili úplně jiná nová kritéria i podmínky. Já bych to ještě jenom uvedl trošku do širšího kontextu, tu problematiku té zeleně, na paní místostarostka už to naťukla. Vlastně předevčírem na zastupitelstvu města Brna byla schválena novelizace statutu města Brna, kterou byla s účinností od 1. ledna 2019 převedena starost o údržbu tzv. Silniční zeleně z brněnských komunikací na jednotlivé městské části. Ta silniční zeleň pro vaši představu jedním z příkladů jsou například ty zelené pásy třeba na Bolzánové, mě tady napadá, jo? Ale není to samozřejmě jenom toto. My jsme obdrželi takovou, bych řekl, předběžnou tabulku od odboru životního prostředí magistrátu města Brna, kde byly jaksi znázorněny u jednotlivých městských částí procentní podíly nárůstu ploch zeleně, které jakoby přejdou pod správu těch městských částí z titulu silniční zeleně. A bohužel teda u naší městské části ten nárůst bude činit cirka 36%, což jsme mezi městskými částmi, jsme na nějakém druhém nebo třetím místě v rámci města Brna. A to je ten důvod, proč jakoby musíme nějakým způsobem se k tomu postavit. A i mně připadá jako nejvhodnější varianta prostě jakoby přesoutěžit celou tu problematiku té zeleně, protože neumím si představit, že takto masivní nárůst ploch zeleně bychom řešili jenom nějakým dodatkem ke smlouvě nebo něco takového. Takže to je ten důvod, jak mluvila paní místostarostka, proč bude návrh, musí schválit rada samozřejmě tu výpověď, ale bude návrh ukončit stávající smluvní vztah a udělat vlastně nové výběrové řízení na zeleň, včetně tedy těch nových ploch, které obdržíme jako městská část do péče. Kolega Jusa. Já bych se rád zeptal, jestli teda vyštázení nefunguje a vypovídá se jim kvůli tomu ta smlouva, jestli byly uplatněny nějaké sankce za nějak dlouho funguje
právě firma tady u nás, protože předpokládám, že ve smlouvě sankce nějaký byly, uvedený za nějaký smlouvy, takže by se mělo postupovat podle té smlouvy, nikoliv vymýšlet nebo domovat nějaký kompenzace, které ve smlouvě jistě nebyly. Takže já to mám na tom, aby se uplatnily ty sankce, pokud ten nárok na ty sankce vznikl. Děkuju. Myslím, že paní místostarostka už to komentovala v předchozím příspěvku. Kolega Kotík? Já spíš mám ne dotaz, ale jako spíš prozbuje humor. Odnáš ten poznámku k té zelení, teď jsem úplně nekoupil, jestli tu smlouvu vypovídáme kvůli nespokojenosti s tou držbou, nebo kvůli tomu, že je tam navýšení 40%, nebo čistě využíváme teda toho... Ano, je to, řekl bych, taková kombinace. Každý jste důle to dát trošku jinak, ale to je taková spíš poznámka. Moje spíš, já mám takovou prozbu, tady to bylo obrázněnách, projednání veřejné studie, nebo té studie urbanistické na Staré Černovice. A já jenom chci poprosit, jestli bylo, že jsem tady nebyl, jestli bylo možné se k nějaký způsobem dostat, stačí mi to třeba elektronicky poslat. Poskytneme, určitě. Můžeme. Jo? Dobře, děkuji. Má prosím ještě někdo dotazy, podněty a připomínky? Kolega Vítek a potom paní místostarostka. Já bych dal přímo. Dobře. No, tak já budu velmi krátká. Paní místostarostka sdělila veškeré informace ohledně městského soudu, ale asi by vám nejvíc řekla ta paní, která to podala, Hanka Jandová. Já trošičku ztrácím pojem, kdo podal v rámci participativního rozpočtu žádost. Takže Hana Jandová je občankou Černovic a podala žádost v rámci participativního rozpočtu. Tak k tomu ještě dodám, já tady nebudu se přijít o tom, kdo co jak, ale městský ovocný sad chceme hlavně z naší pozice městské části a v tom ty kroky činíme a činíme je tak, že jsme si požádali o svěření. To, že občanka na kvěřeném projednávání se jí to tak zalíbilo, Hanka Jandová, tak děkujeme jí, protože podala sama možnost participativního rozpočtu, který město nabízelo. Takže je to souběhu dvou zájmů, jak veřejnosti, ale i městské části. Takže chcete ještě k tomu něco dodat blíž? Já jenom k tomu ještě doplním, že co se týče projektu do participativního rozpočtu, tak v podstatě byly městské části z úrovně magistrátu města Brna poslány žádosti o vyjádření ke čtyřem projektům participativního rozpočtu, které se týkají naší městské části. Jedním z nich je i ten zmiňovaný městský ovocný sad, ke všem městská část zaujala kladné stanovisko, to znamená, že v měsíci listopadu v rámci hlasování veřejnosti budou moci obyvatelé Černovic hlasovat mimo jiné i o městském ovocném sadu. Jo, pardon, na pana Vítka jsem zapomněl. Obracím se na pana tajemníka, aby poděkoval všem zaměstnanům státní správy. Já jako zastupitel jsem velice spokojený, pracoval jsem s nimi a se všemi, kteří podstatně naše lety se máme. Tak to prosím, děkuji. Určitě, tak paní místostarostka, já si to nechám až nakonec. Já teda si to tam starostostou určitě nechá nakonec, protože je nejhlavnější a já si toho velmi vážím. Já bych mu chtěla strašně poděkovat, protože ta spolupráce za 4 roky mezi panem starostou a mluvím za sebe i za náš klub, tak byl velmi konstruktivní. A co se týká i paní radní Mirky Vilmanové a pana jednatele Jirky Novotného, protože mně se na tom líbilo jedna věc v tom, že veškeré projekty, které jsme chtěli prosadit, tak se nám podařily bez žádných konfliktů, a naopak jsme si vycházeli vstříc. Chtěla bych poděkovat moc tady úředníkům Jirkovi, Honzovi Jirku, protože to jako ta spolupráce s tím mým rezortu jako dodala hodně, vidíte, co se všechno vybudovalo a bez nich, bez té úředničiny to prostě nejde. Chtěla bych poděkovat i bytovému odboru, i když to není můj rezort, ale opravdu jako se snažili hodně s tím pohnout, co se týká i vybudování těch jader, to už o tom nebudu asi rozšiřovat vykání. Pavle Těšíkové za to, že za finanční
záležitostí i Hance Nosálové, protože někdy to stavebnictví a my do toho vůbec nemáme co zasahovat, tak se to někdy pře, ale Hanka vychází nám vstříc. A panu tajemníkovi, aby poděkoval všem na úřadě za to, co pro nás v podstatě úředníci jako pomáhali nám a tak. A co se týká vás zastupitelů, všem bych chtěla moc poděkovat, i opozici, Mirkovi Jurzovi, Danovi Smrčkovi, Kotíkovi Laďovi, i paní Slavíčkové, že prostě to opravdu někdy bylo zajímavé, ale 4 roky nám to pomohlo, protože opravdu to vzájemně jsme se podporovali. A já myslím, že se tady potkáme i na tom příštím volebním období a že budeme všichni v pohodě, tak jak jsme byli. Takže děkujeme všem i za náš klub. A taky panu starostovi ten bod. Já ještě se zeptám, než učiním nějaké závěrečné slovo, zda tedy do bodu dotazy, podněty a připomínky, ještě pan kolega Vrána. Já jsem zapomněla, tak já se omlouvám Vrána Ševra. A také na komunisty, ty jsou díka, to nebudu říkat. A pan Hurek tady není, a pan Šťastá, a pan Tak. Prostě všem. Pan kolega Mivka, ještě. Chtěl taky jenom ještě na poslední poděkovat panu starostovi, panu Božíkovi za místní sbor dobrovolných hasičů, za velmi kvalitní spolupráci. Děkuji. Tak, dámy a pánové, ano, já jsem se ptal, jestli někdo má něco samozřejmě, týká se to i občanů, prosím. Určitě. Vrátím se k nulému zastupitelstvu a k tomu, jak tady ta paní chtěla koupit kus toho požadavku. Ano. A bylo řečeno, že my si to jako necháme, protože si necháme si možnost, aby tam mohla být třetí cesta. Tak bych se chtěla zeptat, kdo tu cestu bude využívat, protože si nemůžu představit, když já půjdu z mojich Černovic, takže nedám do první. To mě jako přiměje k tomu, abych využila další cestu asi o 300 metrů dál a nezahla rovnou do té první a zrovna tak zrovna se na nich černo. Takže to by byla asi ten cesta pro ty baráky, co jsou tam na to. Chtěla zeptat na to trošku, jednak třetí cestu potřebovat. Paní Františková, já vám k tomu jenom stručně chci říct, my jsme se rozhodli nerozhodovat o tom velkém rozhodnutí, něco se zbavovat, hlavně pozemků. A navíc já si myslím, že naše městská část potřebuje koncepční řešení a inventuru všech volných pozemků městské části a města Brna, abychom věděli, co s těma pozemkama do budoucna budeme dělat a jak budeme užívat. Já myslím, že to je stručně řešené. Tak, děkuji. Dámy a pánové, toto tedy bylo poslední zasedání zastupitelstva městské části Brno-Černovice v tomto funkčním období. Já bych vám chtěl všem... Ještě tady jsou lidi, já jsem dělala, aha, že se to začne nějak řešit, dobrý den. Jak je na ulici Kurého Elišky Krásnohorské rohový důl. No. Aspoň jsem doslechla, sice měli přijít od nás z ulice a sama se divím, že tady vůbec nikdo nesedí a nepřišel. Tak jsem se chtěla zeptat, jestli vůbec nějaké řešení bude, protože já vím, že třeba končí volební období, ale jako situace je dost neúnosná, protože přes den hluk vytváří děti, odpoledne mládež, která se vrací, ve 2 hodiny odchází s hrajícím mobilem a rádiem přes celou ulici, dělají hluk, v noci křičí, dělají nepořádek. Tak jestli to vůbec někdo, volala jsem, volali i ostatní z ulice, policie přijede, pokárá, tím to končí. Můžete mi říct, proč třeba není požadavek, aby přes noc tam jezdili každou hodinu a kontrolovali to? Já vím, že to stojí peníze, ale jako je tam plno starousedlíků, starých občanů, kteří se aj bojí kolem chodit, takže jestli vůbec bude nějaké řešení s tím domem. A
ještě by mě zajímalo, jestli obecní úřad doplácí na bydlení těm sociálně slabým. Já bych to začal, pak mě doplní paní místostarostka. Ten dům je v soukromém vlastnictví, není to samozřejmě obecní dům. Co se týče dávek nebo příspěvku na bydlení, doplatku na bydlení, to je záležitost státu, ty jsou vypláceny státními orgány, nikoliv úřadem městské části. My jako místní samospráva v podstatě s tím vyplácením tady těchto dávek nemáme nic společného, je to záležitost celostátní legislativy. Jak říkám, ten dům je v soukromém vlastnictví, takže jakoby není úplně jednoduché s tím něco udělat. Městská policie samozřejmě námi byla opakovaně žádána, aby této lokalitě věnovali zvýšenou pozornost. Dochází tam i od nás z radnice vlastně orgán sociálně právní ochrany dětí, protože tam jsou i nezletilé osoby. A pokud je mi známo, tak bude organizována v nejbližší době schůzka i za účasti policejních složek a dalších zainteresovaných osob, které by tady tuto situaci se měly pokusit nějakým způsobem řešit. Byť přiznávám, že není to úplně jednoduché, protože tu přímou pravomoc jako městská část vůči tady tomu nemáme. Doplním mě paní místostarostka. Já paní Renátová jenom doplním, já to všechno vím, včera jsem s váma několikrát mluvila, my jsme se s panem starostou domluvili na tom, že teď bude opravdu schůzka tady s těma zainteresovanými institucemi, jako je policie České republiky, městská policie, kurátoři, i úřad, sociální pracovníci z úřadu práce, kde se vyplácí právě ty příspěvky na bydlení. A nejhorší je na tom to, že tam se ty rodiny mění. My už máme zjištěný, že tam nezůstává rodina jedna, ale že se to po měsíci, po dvou takhle mění. Teď je tam zase opět nová rodina, dokonce jsme se spojili s romskou IQ Roma se to jmenuje, ta jejich nezisková organizace, takže ten se mnou pan prezident Romů, který si říká, tak se mnou bohužel musel potkat, ale i takovou cestou musíme spolupracovat. Takže bohužel je ta situace hrozná a děláme ty kroky, sice to nebude hned, ale já myslím, že se k tomu nějakou cestou domůžem, že máme nastavený, nechceme prozrazovat hlídku, to je jenom mezi váma, která bude mít svobody. Teď bude se v září obcházet tady ty vyloženě lokality, kde jsou problematické. Je to na ochranu osob, tady ta security firma, takže nám chtějí víc stříc a já myslím, že postupně se k tomu nějak dobláme, ale je to prostě... Dobře, tak kdybyste jako úřad tady Černovic přišli na nápad, tak se samozřejmě dá obejít nebo zvolat ty lidi, jestli proti tomu něco psát, protože ty nezletilé děti tam běhají i o půlnoci. Já bych byla velmi jako za mě. Já bych vím o čtyři doby dál, jako na hodnosti stěžuje. Já bych tomu za mě ale právě... Je dobré diskutovat s policií, s kurátorkama, se vším, ale oni už tam jsou 3 roky a nic se neděje. Jako. Pokud ještě za mě k tomu řeknu, že pro nás, i vzhledem k tomu, že mám tu zkušenost z té úředničiny, z té sociální kurátorky, je nejlepší, když vy se spojíte s občanama a napíšete nám opravdu nějaký podnět, který už bychom mohli řešit i s úřadem práce a s magistrátem. To jsou velké důležité podněty. Takže já jsem pro, udělejte to, klidně se setkáme, uděláme se nějaké setkání z toho okolí a budeme to řešit i touto cestou. Všecko něčemu je k prospěchu. Já děkuji, já když tak se k vám objednám, poradím se a začne se to teda řešit na velký. Já jsem to zatím nechávala, že s tím někdo něco udělá, ale ono to... Můžu vám říct, že jsem jim přemýšlela v rámci romského rohu a ukrajinských ubytoven, že prodám dům a odstěhuju se. Nejste první, která... Už jsem o tom přemýšlela. A ještě prosím vás. Jako nakonec i tímhle bydlením a těma dle lidma znehodnocujete domy těch Černovicích. Všem je znehodnocujete, protože bychom je prodali o 1/3 méně než normálně. Ještě a už vás jako nebudu zatěžovat s tou trávou, jasně, firma, prosím vás, spojka jsou garáže, které my jsme si opravili, dali jsme si střechy, nechali jsme si udělat omítku, bohužel z boku dozadu tráva.
přijeli sekáči přes silnici, řekli, že sekají jenom metr od silnice, že to nesekají. Přijela druhá firma, co seká park, kde to ani nenapadne sekat. To je vlastně pozemek obecního úřadu. My tam máme pocud trávu, je tam udělaná nová omítka, naprší, zhníje to, mokne nám to, za garážema je nepořádek. Já chápu, jestli to někdo koupí nebo nekoupí, byli kolem toho řeči, ale mohli by to aspoň ti, co udržují teda zeleň, že by to tam posekali, protože 5 let zpátky, já vím, že to byla jejich dobrá vůle, pan Šilhánek to vždycky posekal. Jo, ale tentokrát, kdykoliv tam byli, obracela jsem se, proč nám to tam neuklidí. Takže doteďka nepořádek veliký. Já mám pocit, jestli si to dobře vybavuju, že tam u těch garáží teď nedávno nějaký pozemek se pronajímal, ale nejsem si jistý, jestli je to ten, o kterém mluvíte. No, to je ten Pani Renátová, já se jíkalo, tak si mě jde, proč to neposychají. Pan vedoucí poslouchá, takže... Ještě, protože jezdím po celé Brně pracovat, vidím to, je to hezké, že to posychají. Ale třeba v Králově, v Komárově se i hrabe, jenomže tady v našich parcích, v tom Dvinci, Špíně, si hrají a válejí se děti. To přece není jako, že to poseká, ale kam to zhní, třikrát do roka nechat, to je hrůza. Tam ty lusky, když nahoru na Úskovu, to bylo celé jaro pozemí, to ani nikoho nenapadlo zamestnat, pozbírat. Pak se divíte jako dětské nemoci, rotavíry, všechno, protože nevím jak na moře, ale tady na těch příštích dole, to je nepořádek jak bázen. Tak bych měla malý děti, tak to tam rozhodně nebojí. Paní Renátová, já jenom tak zkrátce, já vím tady ty problémy, my to všichni víme, co jsme tady, protože to řešíme jako často. Navíc se rozjíždí mobilní aplikace, mobilní rozhlas, kde můžeme přesně vědět, kde jsou ty skládky, lidi budou o tom informovaní. Vím dobře, co je za problém s tou firmou současnou. A navíc už máme požádaný o veřejnou službu a budou sem veřejně prospěšné pracovníci chodit. Další věc, ještě si můžu domluvit, jsem ráda, že to tady všichni slyší, protože já vím 100%, že my potřebujeme opravdu teď se zaměřit na čistotu a bezpečnost. Takže si myslím, že všichni ve volebním programu toto budou mít. Já se omlouvám, paní místostarostka Kvitová se hlásila již dříve. Prosím. Já bych jenom chtěla říct, že nejsem právník, ale zadala jsem si právní analýzu ohledně bezdoplatkové zóny. Zda je šance vůbec na ulici Kurého a na ulici Slámova tuto zónu na základě obecně závazné vyhlášky stanovit. To znamená, laicky řečeno, tam, kde je to dáno, tak by se neměly pobírat dávky na bydlení. Na ulici Slámova je podobný dům, který byl rodinný dům, nicméně je obsazen sociálně slabými lidmi, kteří žijí na velmi nízké sociální úrovni, všichni jsou podle zjevu, já to nedovedu říct, protože ty informace nemáme, tak asi na dávkách, protože je potkávám na našem odboru, ale nemůžeme tady přesně sdělovat co a jak. A chtěla bych říct, že bohužel problém je v tom, že ono to funguje v listu vlastnictví jako rodinný dům. Je to rovněž pouze jednoho majitele, který si přijíždí stejně tak, jak na Kurého, jedenkrát za měsíc pouze vybrat to nájemné a jinak ho nic nezajímá, protože ty podmínky v bydlení jsou velmi tristní a jsou to jednopokojové byty se společným nějakým sociálním zařízením a nikdo moc nevnímá, že ty děti tam běhají buď to nahé nebo v noci nebo tak. Takže nevím, jestli se to podaří, je to jedna z možných forem, řešili to už i v jiných městech, toto já vidím. I částečně vidím odebírání dětí, ač jsem sama mamka, tak vím, že to není úplně to nejhorší, ale oni hodně na to dávají. Už teďka se stalo to, že skutečně jedno dítě z Kurého bylo odebráno a šlo do ústavu. A co se týká té čistoty a bezpečnosti, to vím, a mě osobně mrzí to, že to dopadlo s tou údržbou tak, jak to dopadlo, protože pan Šilhánek udržoval několik let v předcházejících volebních obdobích
znal ty Černovice jak svý boty, protože byl Černovičák a nemuselo se mu říkat podle pasportu, jestli má dělat metr čtvereční tam nebo one. To si myslím, že na tom se zhodneme úplně všichni a dělal to podle mého názoru dobře. Já se omlouvám, paní Slavičková se hlásila. No, já jenom bych chtěla říct jednu věc. Já jsem stále tady připomínala, že v podstatě tady chybí kontrolní činnost ze strany úřadu, ze strany odboru životního prostředí. Pokud zaměstnanci budou sedět na radnici a nebudou kontrolovat terén, nebudou kontrolovat ty pracovníky, kteří za to jsou zodpovědní, tak v podstatě se bude ta situace pořád stejná. Takže je potřeba se zamyslet, koho tam vyšlu do terénu a ten musí ty lidi opravdu, pokud nejsou schopní ty zaměstnanci sami iniciativně se zapojit, tak je potřeba potom prostě nad nima být, nad těma lidima, aby skutečně ty parky udržovaly v čistotě a pořádku. Kontrolní systém. A samozřejmě obecně s vámi souhlasím, bych chtěl říct, že naše pracovnice na referátu životního prostředí se tuto činnost snaží vykonávat, se čí síly stačí, ale samozřejmě jsem si vědom, že vždy je ještě co zlepšovat. Nejzalící stromy, jak je možný, když někdo udělá výsadbu stromů, ty stromy stojí několik tisíc určitě, ale oni musí mít ve smlouvě, že dva roky se o ten strom musí starat, to znamená, že ho musí i zalívat. Tady se vysadili stromy a okamžitě začíná usychat, takže to je moje poslední připomínka. Tak, děkuji. Ano, prosím, ano, naposledy. Já pokud bude potřeba, já jsem totiž tu bezdoplatkovou zónu taky sledovala. Jestli má soukromník dům, tak ať si tam dá nájemníky, kteří mu platí a nemusí se doplácet na bydlení. Bude-li potřeba, u nás ulice a všechno okolí, samozřejmě klidně se píšeme jakoukoliv petici proti tomu. A ještě zpátky na park, prosím, už dva roky, na Elišce Krásnohorské, zákaz vstupu psů na dětské hřiště. Prosila jsem, žádala jsem, řekli mě, už se to maluje, už to bude. Já třeba ráno o 5 odjíždím do práce, přijďte se tam někdy někdo podívat. Všichni, co tam mají kolem psy, tak jenom tak do parčíku pokouřit, vyčurat, vykakat a jdou pryč. A pak si celý den, celé odpoledne v tom hrají děti. O tom zhodu okolností s panem vedoucím jsme se bavili minulý týden o těch cedulkách a věřím, že to bude brzy napraveno. Tak, děkuji. Takže prosím ještě poslední výzva, zda v rámci bodu dotazy, podněty a připomínky chce někdo vystoupit. Kolega Vrána. Když se tak bavilo to pořádku, třeba jsem byl psychiatrické na Sinčovskou parku a tam s těmi hernými prvky je to tam trošičku nemůže jako nevýzorné, protože jsou opravdu nedopalenky. Myslím se, že to mohlo být spolu tam bylo si být jiné dřeš. Myslím, že to nějakou mohlo zaměřit a povádět na pravidelnou kontrolu a potom následující. Tak on jde. Máš na mysli park Řehořova, ano? Náš úklidový pracovník tam vysílám, řekl bych, téměř obden, ale rozumím tomu, že tam opravdu ta frekvence je velmi... No. Kolega Šťasta? Jenom se chci vrátit, protože se zelení a tady těm proběžit. Už před dvěma rokama jsme jasně řešili na radnici s váma, s vedením, že paní inženýrka Kučerová po každé akci bude tu akci přebírat a bude podepisovat faktury. Já se ptám, my se bavíme teďka zase dva roky zpět, že ono to asi zřejmě nefunguje. Vy jste na radě určili paní inženýrku Kučerovou, že je zodpovědná osoba, která toto bude dělat. A já když se to poslouchám, tak to, já to nerozumím. Já taky ne. Šárko, přece jsme se bavili ohledně tenkrát, když se dělala fakturace. Tak já nevím, jak ten systém chodí. Myslím, že paní Kučerová dělá to. Ne, já si myslím, že je chyba v tom, že ta firma prostě má dva pracovníky a oni nestačí to udržovat. Já osobně vím, že když jsem byl na pistolně, tak Andrýs jezdil s náma a podpisoval mě fakturu, že ta práce je provedena. A to jsme řešili před dvěma rokama s tím, že se udělá teda náprava.
A teďka to poslouchám, že se zase zase víc vidí. To je z mé strany všechno. Tak, děkuji. Tak, prosím vás, já už jsem si všechno řekla, já vám přeju všechno dobré, nashledanou. Děkujeme, ještě kolega Smrček. Já bych si chtěl zeptat patrně asi pana tajemníka, jestli jaký je nějaký právní status prostě případného zapojení, řekněme, lidí, kteří jsou na sociálních dávkách a podobně, do úklidu městské části, jestli případně sbírá nějaké zkušenosti. Já vím, že někteří městské části zkušenosti mají, ať už takové, či ona je, ale v podstatě, jaké jsou ty podmínky, které jsme museli splnit, je to možné, není to možné. Je to i paní Forsyšová o tom hovořila. To mám úplně, to je ono. My máme zažádáno v rámci úřadu práce o veřejně prospěšné pracovníky. Je to možné. Ne, já to teda trošku upřesním, veřejná služba a veřejně prospěšné pracovníky je něco jiného, ale teď máme obecně prospěšné pracovníky od pondělí, které nám určí soud, to jsou ti, co potřebují za nějaký prohřešek. Pak je veřejná služba, kterou jsme teď požádali úřad práce, a to jsou ti nezaměstnaní, kteří pobírají existenční minimum dávky. A ti nám teď rozdělí úřad práce do naší městské části, do lokality, 5 pracovníků žádáme. Pak je veřejně prospěšný pracovník a to na to je potřeba zřídit prostě naš jako správce, který prostě se bude starat, kam je posílat ty lidi, ale všecko bude vypláceno ten plat. Oni už pobírají plat, ti veřejně prospěšní pracovníci, a ti budou pobírat plat z úřadu práce. Takže to jsou 3 rozdílné služby. Jo, sociální. Rozumím, ale my jenom to, jo, jako rozumím, to znamená, když takhle uvažujeme, patrně, pokud za některé služby bude městská část platit. Za tyto všechny, co jsem řekla, nebude nic. Proto jsou požádány o to. Takže, dobře, ale patrně třeba městská část bude muset vyčlenit, Teď, proto já, třeba můj názor je ten, teď už to nestíhne do konce volebního období, ale můj názor je v tom, že bychom měli si určit správce, který by byl na té radnici, který by měl na starost všechny ty pracovníky a kontrolní činnost tady toho. Takže to je můj názor, já si myslím, že s tím asi souhlasí i víc, možná většina. Ale ten systém prostě je potřeba nastavit takovým způsobem. Strašná škoda, že jsme padlou, strašná škoda, že jsme to nerealizovali před letem nebo v jarních měsících, tak aby jsme to tuto poslední sezónu třeba vyzkoušeli. Ona ta výzva z toho magistrátu, která vlastně tady ten proces celý spustila, tak ona přišla relativně nedávno, takže vlastně na základě toho v podstatě jsme to začali řešit. To všechno nejde stihnout za 2 měsíce, ale k tomu se chceme dopracovat. No. Tak, děkuji. Takže dámy a pánové, věřím, že jsme vyčerpali bod dotazy, podněty a připomínky. Já bych vám chtěl všem poděkovat za práci pro městskou část v tomto volebním období, které nám pomalu ale jistě končí. Chtěl bych poděkovat svým kolegům místostarostům, radním, všem zastupitelům, vám, kteří tady jste. Myslím si, že toto zastupitelstvo bylo pracovité. Myslím si, že se zapíše do historie naší městské části ve velmi pozitivním smyslu, minimálně proto, že učinilo jeden velmi významný strategický krok, a to bylo letos na jaře, kdy jsme schválili všichni jednomyslně, bez ohledu na stranickou příslušnost, nabití minoritních podílů v Pískovně. To si myslím, že bylo strategické rozhodnutí, které určitě bude přičteno k dobru tomuto celému zastupitelstvu. Já vám děkuji všem i za sebe, za vzájemnou spolupráci. Myslím si, že jsme spolu vycházeli s vámi se všemi velmi dobře a velmi konstruktivně. Děkuji i za ta slova kritiky, protože samozřejmě z toho se člověk odnáší taky určité poučení. Děkuji zaměstnancům úřadu městské části v čele s panem tajemníkem, taky za veškerou spolupráci. Jsem si vědom, že to taky někdy s námi nebylo jednoduché, ale doufám, že na nás budete jednou vzpomínat v dobrém. A chtěl bych vám říct, že mi bylo ctí uplynulé 4 roky být vaším starostou. Takže ještě jednou děkuji a poté, co ukončím oficiálně toto zasedání zastupitelstva,
tak bude zde nachystána, protože vítám zde kolegy z Pískovny, kolegy jednatele, pana magistra Procházku, závodního lomu, pana inženýra Vrágu. Budou po skončení našeho jednání mít zde prezentaci týkající se problematiky Pískovny a poté tedy bude následovat večeře. Takže ještě jednou vám děkuji a večeře včetně přípitků, ano, samozřejmě. A poté samozřejmě stavění máje, určitě jste všichni zváni. Takže ještě jednou děkuji, přeji vám vše dobré, ať už se tady po volbách všichni sejdeme nebo nesejdeme. Kolega Šťasta na mě mává ještě. Já jsem chtěl, že zapomněl poděkovat té Novcovi za tu písku, že to vypadá z těch sračí. Já. No, já. Ještě natáčíme, ano. Děkuji. Určitě, samozřejmě ten dík, tak jak jsem to konec konců i napsal v Černovinách, tak směřuje samozřejmě i ke kolektivu Pískovny. Já jsem to chtěl říct potom vlastně, až skončí ta prezentace, ale je to tak. Takže ještě jednou děkuji, přeji vám vše dobré a končím oficiálně 21. zasedání zastupitelstva městské části Brno Černovice. Tak. A děkuji.